Windows Alter, jo kámo, natáčí, pojď. Jdeme hrát Rivals. A chceš to? Roblox? Linko. Hello? No, jsem tady pro mě, já jsem měl vyplý mikrofon. Jo. No, co jsi říkal? No, jsem tady no, co jsi říkal? No, jestli bys nechtěla Roblox. To mě asi ne, jsem před u mě už to nebaví moc. Jaj. Že jsi hrála Rivals, přiznej se. Jo. Kámo, já tady zapnu Rivals a ty. Já jsem hrála Rivals, víš co? Kámo, já tady zrovna natáčím, bro. Já tady zrovna screen recorduju. Jaj. Dead, kámo, to easy, ty koninko. Já nehledám kluka, ale kámoš. Bro, ty zase další holka, reálně, co to je? Ale plus nedávej mě na ní. Kámo, jaký mám dávat na YouTube, kámo, když nedám ani v realitě, ty vole. Co je? Co jebe? Kámo, tak já mám úplně tupý holky, kámo, kam tebe. Tebe nepočítám. Dobře, ty si chytrá, čo? Ale prostě, ona tam napíše třeba nějakou backgravinu, na kterou se ani nemusí ptát reálně. Bro, ale nedávej mě to. Mám dávat na YouTube, reálně, už ji neznám v realitě, kámo. Kámo, já ji neznám v realitě, tak co je? Ona je fakt asi šibla, já nevím. Jo, napíšu jí, že bude v reálném životě. Jo, ona by mi odpověděla. A já vím zase, kde bydlíš ty a já. To ne, kámo. Hej, a ten kámo klub, co mi tam psal, nebo hejtil kvůli tomu číslu, kámo, tak za první si můžu dělat ty, za druhý mi neseberou údaje osobní ani nic, prostě ani prostě adresu nic. Takže nevím, co mu jebe, nevím, co mu šibe, nevím, co mu asi